Přátelé, dobrý den. Mohl bych vás poprosit, abyste přišli blíž ke mně, jak to můžete přišli. To uděláme takový náznak kroužku potom. Tady jsou krásný volný židle, vepředu. Máte zájem, to bychom měli se spolu snažit dojít k nějakému závěru. Já s touto formou nemám moc velké zkušenosti, takže pokud někdo máte, tak se do toho zapojte. Jde o to, abych tady já nepůsobil jako člověk, který všechno ví, i když je to samozřejmě pravdej. Ale aby jsme se spolu snažili k něčemu konkrétnímu dobrat, pokud bude k čemu. Třeba i zjistíme, že není žádná další metoda, jak se dobrat z nějakého závěru smysluplného, víme. Ptejte se klidně, říkejte, vstupujte kdykoliv do toho, co budu říkat. Sešli jsme se tady nad těma základníma otázkama, jak se stavět zavádějícím informacím o Romech v médiích, co se dá dělat proti rasismu a lžím šířeným prostřednictvím nových médií. A taky nám půjde o to podívat se na posun společenské atmosféry, jestli ten sám o sobě by šel nějak zvrátit. Podle našeho pohledu ten posun je směrem k horšímu, tak jestli by šel buď zastavit, anebo otočit eventuálně nějakým způsobem. Zároveň se mnou bude vlastně prezentovat tohoto problematiku Zdeněk Kryšavý od nás Romy a bude mi pomáhat s tímhletím. Takže Zdeněk vám řekne napřed něco o Romé, abyste věděli, do čeho jdete a potom začneme na konkrétní téma. Já se možná nejdřív zeptám, jestli znáte, co dělá občanské sdružení Roma, abyste mi vykládal zbytečně. Jestli tady, abych vidím tady nějaký známý tváře, tak kteří možná budou mít pocit, že říkám něco, co ví. Občanské sdružení Roma vzniklo v roce 2002, svou činnost pak začalo realizovat. Tak nám dopředu celá ta slyšíme, protože asi děkuju. Tady taky děkujeme. Svou činnost začalo realizovat od roku 2003. Jsme se od začátku primárně zaměřili na mediální aktivity. Začali jsme vydávat časopis Romano Vodi, což je takový barevný měsíčník. V současné době vychází nákladu 1000 kusů. Už v tom roce 2003 jsme začali provozovat internetový server Roma.cz, který vznikl na základě toho, že my jsme měli víc témat a víc příspěvků, než se vyšlo do toho časopisu. Takže jsme začali umisťovat na ten web, z kterého se pak postupně vyvinul zpravodajský web se zaměřením na Romy v té dnešní podobě. Kromě toho, že vydáváme tyhle vlastní tituly, řekněme, tak se snažíme poslední roky navázat spolupráci s majoritními médii a nějakým způsobem s nimi mluvit o tom, jak konkrétně o Romech nebo i o dalších menšinách píší a informují. Kromě té mediální oblasti máme ještě pak další oblasti, kterým se věnujeme, ať už se to týká třeba provozování bezplatné linky, kde můžou lidi hlásit případy násilí, nenávisti nebo diskriminace, které potom přidáváme jednak násilí, nenávisti, jiný justice, které mělo přednášku asi před 3 hodinami, a nebo diskriminaci přidáváme Českému hlasinskému výboru. Pak máme další aktivity, které se věnují například pomoci při hledání zaměstnání. Dneska ale jsme se měli bavit především jenom o těch mediálních záležitostech. A pokud byste se
chtěli dozvědět více o Sdružení Roma, tak určitě na stránkách sdruženíroma.cz, což jsou stránky organizace, a ty rovná.cz, to jsou opravdu jenom ty zpravodajské stránky. Přátelé, vy můžete být nám dopředu, kde jsou pohodlnější držitele dopředu. Takže pokud někdo třeba cítíte tu situaci, kterou budu popisovat nějak jinak, tak znovu opakuju, vstupujte do toho, co říkám, ptejte se nebo říkejte cokoliv jiného, jakýkoliv názor na to věc. My jsme si pro začátek vybrali vlastně ten rámec, to znamená zhoršující se společenskou atmosféru. Že roste nesnášenlivost vůči menšinám je, myslím, nejenom podle nás zřejmé. Vyvrcholilo to prozatímně demonstracemi protiromskými, jednak na Šluknovsku, jednak v Řeclavi i na jiných místech republiky, především na severu Čech zatím. Tuhletu atmosféru můžeme sledovat v celé Evropě. Takové ty průvodní jevy, které to sebou nesou, je vzrůst populistické, nacionalistické a fašizující politiky, nástup stran, které tuto politiku představují do parlamentu evropských zemí, ale také jistá nostalgie po totalitních režimech, které v těch zemích vládly během 20. století, a týká se to například Maďarska, kde neonacistická nebo fašizující strana Jobbik je v parlamentu poměrně silně zastoupena a kde je po totalitním režimu Horvátyho velká nostalgie, nebo se dotýká muslimské Itálie a podobně. Těch příkladů je hodně. V českých zemích se tato atmosféra projevuje nejvíc, nejenom, ale nejvíc ve vztahu k Romům. U nás ta migrantská menšina, která je velmi silná v jiných evropských zemích, je slabší. Česká republika nemá hranice Evropské unie a proto nemá tolik uprchlíků, protože teda šengenského prostoru, jsem chtěl říct, omlouvám se, nemá hranice šengenského prostoru. A proto je tady uprchlíků méně, protože ten uprchlík, který sem přichází po zemi nebo přijíždí, musí požádat o azyl v první zemi, kam přijde. Jo? Takže my, protože nemáme hranice šengenského prostoru, tak to je jeden z důvodů, proč máme méně uprchlíků. A tudíž teda je tady ta nevraživost víc napřená směrem na Romy. A v médiích se to projevuje různým způsobem, jednak informování o Romech, jednak přímým informováním psaným, jednak teda i prostřednictvím videí, fotografií, to je ten mechanismus. A těch způsobů, jakým se to děje, je taky mnoho. Tam, kde to nějak nesouvisí s žádným případem, v žádném případě s tou kauzou, tak tam přesto se objeví, že to udělal Rom. Jo, nedávno prostě nějaký feťák vyhodil policajta z prvního patra od někud, ale nepsalo se, že to udělal feťák, ale že to udělal Rom. No, vůbec to nemělo žádnou souvislost prostě. No a to je takové už téměř obvyklé. Začíná to těma drobnostma a končí to paušalizací. To je to nejhorší, v čem nejenom média, ale my sami přistupujeme vůbec k tématům jako takovým, a když se to týká tématu, kde můžeme nějak si vylít svoji špatnou náladu nebo negativní emoce na někoho druhého, tak paušalizujeme obzvlášť. A to se samozřejmě projevuje i v médiích. Základní bod těch médií dneska je být co nejvíc přísný ke konzumentovi těch informací, a to se dostaneme později. Tak, teď uvedeme několik příkladů. Děkuju. Tady mám takový pocit, že nejvíc tomu napomohl internet, který vedle těch
pozitivních věcí sebou nese i negativní jevy, a sice, že posunul ta okrajová témata, která se týkají i našeho přístupu k menšinám, rasismu, xenofobie a homofobie, tak posunul do centra pozornosti. Jo, tam je prostě taková změna v tom, že co vlastně ještě před, dejme tomu, 10-5 lety bylo neslušné říci ve společnosti, tak dneska je běžně součástí veřejného diskursu. A teď nemluvím jenom o tom obsahu, ale i o té formě. Jo. Dneska už běžně přijímáme hesla na každou sviní se vaří voda, když všichni víme, že je to mířeno na homosexuála, Roma nebo prchlíka nebo kohokoliv jiného a podobně. Jo. To prostě by se v médiích ještě před takovými, dejme tomu, 10 lety nedovolilo. Teď je tady důležitý moment v tom sepětí politiky a médií, jo? Protože média samo sebou informují o tom, co politici říkají, to je správné, tak to má být, protože média mají společenskou roli, kterou mají nějakým způsobem naplňovat. Ale samozřejmě, když ten politik řekne něco peprného na adresu Romů nebo kohokoliv jiného, tak to ta média uchopí o to čerstvě, o to víc bombasticky to nafouknou a udělají z toho téma, které jako společenské téma z xenofobního žvástu udělají společenské téma. No, o tom Šluknovsku už jsme mluvili, tam to sepětí politiky a médií vyústilo ty demonstrace, kdy i normální běžní lidé, jako jsme my, demonstrovali a někteří z nich pokřikovali teda hesla typu cikání do plynu a podobně. Ještě jsme tam byli slovo nepřizpůsobivý, tam na zádech ten nápis Oživte Hitlera, zbaví nás špíny v závodce Romové do plynu. To byla družka hlavního organizátora těch demonstrací, Kohout se jmenuje ten člověk. Tady jsou ti běžní lidé na demonstraci v Rumburku a tady je dům, který hlídají policisté, k tomuto domu směřovala tahle ta rasistická demonstrace, nebo jim se říct rasistická, protože tam padala opravdu čistě rasistická hesla. Připomeň mi naši něco. Já jenom bych k tomuhle ještě, tady jak vidíte ten dům, tak o tomhle demonstraci média informovala, že demonstrace dopadla dobře a nestalo se nic zvláštního. My jsme naštěstí měli kameru v tom průvodu, nikdo jiný to nenatočil. My jsme tam natočili vlastně ty hesla, které se tam křičely a média to interpretovala tak, že to bylo v pořádku a tam opravdu se ozývalo několikrát cikání do plynu, kdy to ten dav skandoval, následně zautočil na tenhle dům, kde shodou okolností teda bydlel, nevím, jestli tam bydlel rok, jestli tam dokonce bydleli Romové, ale to bylo nějak namíchaná rodina, to bylo dokonce. Tam bydleli v jednom bytě Romové a v druhém bytě takzvaný údajní rodiče, pachatelé trestní činnosti té rvačky. Já jsem tam u toho byl. Ještě se vám chtěl poprosit, jestli byste se představili. Pardon, se jmenuji Patrik Banga, Franta mě nezná. A si pět minut potom mě zatkli, takže si to dobře pamatuju právě. Takže nevzali tě šmanéci tehdy. Nevzali tě šmanéci. Ne, to ne. Vzali pak. Takže tam byli jediný 3 romský novináři a všichni 13 zatkli. Tady jsem pro vás připravil takovou lahůdku, jako ukázku těch politiků, aby bylo vidět, že nejde jenom o politiky celostátního významu, ale a možná hlavně významu komunálního, regionálního. Jaroslav Doubrava, bývalý komunista, který přestoupil do hnutí Severočeši CZ, začínal nikoliv jako senátor, jako komunální politik. A ten se v těch protiromských výpadech opravdu vyznamenává, jak můžete číst skutečně v rozhovoru pro parlamentní listy nebo v článku, teď už si nepamatuju přesně, by na Cikány poslal armádu a tak dále. Pak tam máte přesně ty citáty toho, co řekl nebo napsal. Že nejde o náhodný jev tohoto člověka, o tom svědčí i to, že
citoval z protokolu sionských mudrců a ještě se pak divil, proč to komu vůbec může vadit z jakého důvodu. Vůbec vlastně buď to hrál, anebo předstíral, že vlastně nechápe, proč někomu vadí, že cituje z této zajímavé knihy. Myslím, že tomu to i myslel vážně. A parlamentní listy, to je samostatná kapitola, ke které se ještě dostaneme. Ta skupina webů pod hlavičkou parlamentních listů je dneska to nejkrajnější, co se v protiromském a proti menšinově zaměřeném ve vztahu k médiím dá vůbec číst, najít. Samozřejmě nejenom to, ale tohle je taková hlavní skupina, na kterou se potom všechno nabaluje. Oni něco zveřejní na jednom blogu, třeba v parlamentních listech, na jednom webu. V parlamentních listech pak to převezme e-portál, nebo jak se ty další prostě jmenujou, a vlastně to šíří tímhletím způsobem, že to postupně od sebe přebírají. A dokud jsme vlastně mě na to neupozornili, tak byly parlamentní listy brány mainstreamovými médii jako normální, nebo ne všemi, no, ne všemi, většinou mainstreamových médií brány jako normální médium, z něhož lze i citovat prostě a běžný. A jak se postupem doby ukázalo, tak jde o krajně pravicovou skupinu, ultrakonzervativní, xenofobně a rasisticky zaměřenou, zase ne všichni, jenom někteří, kteří ovládají několik webů. Senátor Doubrava, zde prostě a další politici, kteří měli protiromské výšpekty postupem doby, kdyby Zdenku se řekl něco o Lianě Janáčkové, je to zajímavá paní tamhle. Ale Jana Janáčková, nevím, jestli si pamatujete kauzy z roku 2007-2008, mám pocit, kdy vlastně na nějakém zasedání komise, když za ní přišli občané, tak říkala, že by ty Romy nejradši zapsat drát. Tak dále jsme vlastně do nás zveřejnila audiozáznam z tohoto jednání, kde ona nejdříve tvrdila, že to neříká ona, že to říká paní, která má podobný hlas. Později teda přiznala, že to řekla. Nakonec jí policie obvinila, požádala Senát, aby ji vydal, Senát ji nevydal a tím celá kauza skončila. Tak, prosím další. Okýnko. No, já to trošku urychlím, protože jsem se trošku rozpovídal, takže jeden ze způsobů, jakým se manipuluje proti Romům, je nafouknutí vymyšlených přepadení. Samozřejmě ten novinář předem neví, že to přepadení je vymyšlené. Problém je v tom, že většina médií, když někdo ohlásí nějaké přepadení, my evidujeme asi takových 15 případů podobných, buď vymyšlených přepadení nebo něčeho podobného, tak většina novinářů vezme výpověď toho dotyčného, který byl údajně přepaden, ale to údajně vynechá. Byl přepaden a vydává to jako za fakt. Takhle se to stalo. Jo, ta média se ani nesnaží zjišťovat důvěryhodnost toho, kdo to říká, nesnaží se zjišťovat okolnosti, prostě tvrdí to, že takhle se to stalo. Jo? 15letou dívku v Liberci přepadly Romové, pořezali ji, rozřezali jí kalhoty. 15letého chlapce přepadly 3 Romové a zmátili ho, takže přišel o letování. To je zpráva mediální pro čtenáře, pro diváky a posluchače. Nikoliv, není tam žádné zpochybnění a ten posun vlastně vytváří tu nepřátelskou atmosféru, obzvlášť té situaci, ve které se nalézáme, kdy protiromské nálady rostou i z jiných důvodů. No, tak to je asi tak k tomu všechno. Tady je to, o čem jsem mluvil, to jsou ty rozřezané kalhoty 15leté dívky z Liberce, které ukazuje Ivan Berka, který je autor několika naprosto neobjektivních, úmyslně zavádějících reportáží o Romech z toho regionu. Teď bychom vám řekli, abychom nastartovali ty diskusy o té první otázce, co s tím, co jsme v tomto směru zatím tak zhruba podnikali. Tak těch možností nikdy není tolik,
snažíme se samozřejmě v rámci našich možností, děláme to ve dvou, ve třech lidech ty věci, dělat nějaké analýzy a na základě těch analýz ta média kritizovat otevřeně. Potom jsme tamhle s Patrikem Bangou, který už hovořil, se Zdenkem Ryšavým, na popud Zdenka, protože jemu se to od začátku nezdálo, vlastně jakoby zjistili, že zpráva parlamentních listů o tom je zakládaná, že je zakládaná nová romská strana Kůžky nad Labem a že je ukradl romský pokladník, je vymyšlená. Žádná strana se nezakládala a tudíž ani žádný pokladník nemohl ukrást, tím méně romský okrást. Tuto informaci zveřejnila všechna média, snad až na jedno nebo na dvě, bez zbytku, bez jakéhokoliv uvěřování. To je to, o čem jsem už hovořil. Parlamentní listy pro ně byly důvěryhodným partnerem mediálním pro ta ostatní média a učinili to též, jako kdyby třeba, já nevím, kdyby jí dnes citoval z Hospodářských novin třeba. A přitom je to velký rozdíl. Parlamentní listy nikdy nebyly seriózní v tom slova smyslu a chápeme žurnalistiku zatím pořád ještě dneska. No, mělo to pozitivní dopad, protože některá média potom se nejenom omluvila za to, že tu zprávu převzala, ale změnila tu politiku přístupu k tomu přebírání informací a k ověřování informací. Otevřeně to deklaroval šéfredaktor iDnes například, jestli si dobře pamatuju, a omluvil se ještě jeden vaše redaktoři dalších médií. Co máme dál? Tohle to je Václav Prokoupek, který napsal tu lživou zprávu, vymyšlenou novinářskou kachnu, jak se dříve říkal. Ten člověk sice byl členem dělnické strany a kandidoval za ní, ale myslím si, že v tomto konkrétním případě spíš šlo o to, že to je člověk, že to je chorobný podvodník, který vlastně lže, kudy chodí a vymýšlí si, že má 8 titulů vysokoškolských. No? 7, pardon, tak správně, ověřovat. Takže on si vymýšlí opravdu ve všem, ale jak se ukázalo, tak on nebyl jediný člověk, který v rámci té redakce parlamentních listů se nějak extremisticky profiluje mimo svoji novinářskou práci. Jo? Pak jsme měli další články o dalších lidech, kteří taky kandidovali a dosud kandidují a jsou členy dělnické strany nebo byli členy takové šovinistické české strany, která navazovala na tradici českých fašistů předválečných. Národní strana se jmenovala. Tady jestli by si řekl něco o těch záběrech z Rumburku, ale o tom jsme mluvili vlastně. To je ta demonstrace, kde lidé rasisticky nedávali Romů. A tam se nám povedlo v tomto směru, že náš kameraman ty lidi zachytil, dali jsme to k nám na web, upozornili jsme ostatní média, že tyhle záběry máme, načež teda Česká televize tyhle záběry po domluvě s námi pochopitelně několikrát zveřejnila. To je další způsob, jak postupovat, nebo se snažit postupovat proti tomu stávajícímu stavu, který využíváme. Do té doby, než my jsme ty záběry zveřejnili, tak vlastně opravdu ty média o té demonstraci informovaly jako o klidné, bezproblémové demonstraci, kdy teda možná bylo pár excesů, ale když jsme pak zveřejnili tohle, tak Česká televize se, když nám pak volal pan Ondráček, mám pocit, tak byl z toho docela překvapený a ty záběry použil, protože tam opravdu v té době nikdo neměl ty kamery. A proto o tom informovali tak, jak informovali. Na naše analýzy reagovala i Rada pro rozhlasové televizní vysílání, buď přímo nebo prostřednictvím Rady vlády pro záležitosti romské menšiny, respektive romské části, která si stěžovala a reagovala na to tvrdou kritikou televize Nova. Televize Nova se potom této kritice bránila a nabídla nějakou diskusi k tomuto tématu, zatím se to žádným způsobem dál nevíme.
No. Tam už byla druhá otázka. Asi to na to. Tohle jsem ti dal. Pardon. To jsme někde Teď, asi byste dostali slovo vy teďko, jestli k tomuhle k té první otázce. Zásadní věc, co my jsme tady chtěli opravdu řešit, ne moc mluvit o tom, jak to je, protože to všichni moc dobře víme, ale co proti tomu dělat. To znamená, co dalšího, nebo jestli jsme tohle dělali dobře, co děláme dobře. Jakým způsobem se stavit k tomu, když opravdu ty média, teď mluvíme o těch profesionálních médiích, informují tak, jak informují. Jak proti tomu postupovat? Já bych koupil internet. No. Já bych všechny ty internety zakázal. Tak nějaký seriózní návrh jiný. Mě by možná zajímalo, jako do jaké míry vy jako Romea se profilujete a chcete do budoucna profilovat jako zpravodajský server, nebo spíš, že tohle je něco, jako bychom asi mohli nazvat media watchdog, to znamená fakt jakoby vydání, řekněme, tradičních i nových médií v tom, co reportují a na ně nějaké zodpovědnosti. To znamená dodání nějakých jakoby audiovizuálních materiálů, které oni si nezískali, nebo jejich dotlačení k tomu, aby dodržovali ten kodex, který prostě oni sami zcela jistě mají při informování o různých věcech. Tak mě spíš zajímá, jako do jaké míry tohle spíš vzniklo jako náhodou z toho, že vy jste se ocitli někde na místě a začali jste ty média jakoby hlídat a tlačit. A do jaké míry případně je to jakoby možnost se více ještě jakoby silněji profilovat, nebo tady podporovat vznik nějakého jakoby sektoru media watchdogového, který fakt dohání ty především ta tradiční média k nějaké jakoby zodpovědnosti. Nestal zatím žádný takový politický nebo pseudopolitický moment, který by nás hnal do čela nějakého problému. Spíš nás to štvalo, prostě, že se to děje a přemýšleli jsme, co s tím vlastně dělat. A protože ten zpravodajský server děláme ve 3 lidech, takže ty možnosti nejsou tak velké. Takže v rámci našich možností jsme se snažili dělat tohle, co jsem tady teď prezentoval. Ale to neznamená, že jsme to dělali dobře, na to jsme se chtěli zeptat vás, jestli vyšlo něco z toho vylepšit. A nebo jestli existuje ještě nějaký jiný způsob, který vás napadá, který bychom mohli použít, něco jiného. Jestli by stálo za to dát se dohromady s někým dalším, s kým konkrétně. Co vy si o tom myslíte? Kdybyste se mohli představit. Určitě, když koukám na Romeu, tak teda, když to rozumím, jako asi ty, co sami přijímá ten server, tak mi to přijde uživatelsky srozumitelný, co to nebo vůbec jako, hrozně slušný, mi přijde. Kdyby to mělo jako zpravodajský server, anebo nějaký analýzy jako toho, co se děje v tom online, nebo vůbec jako jak média se to zvykle, přijde mi to jako úplně. Byl bys to nějak konkrétnější, nebo je to jenom pocit? Ne, mně to přijde jako, že aspoň co si nevím, teda jestli jste teďka už to nebudu přejdal, nebo jestli to teď pořád testáte, ale mně přišlo, že tam bylo jako hrozně informace jako různě rozházený, že se jako takový myšmaš. Když je člověk takový, já nevím, otevřu BBC, otevřu hospodářské, takový, to je jako jednoduchý, ale když se tam to došlo. Ale i tady, když se podíváš Twitter nebo další, tak mi to přijde jako chaotické. Lépe strukturované by to mělo být, ale co bychom měli dělat? Asi takhle jako třeba to mě není úplně jasný chvílema, co by asi mohlo být. Když bych to řekl, jak se tady bavíte o tom vlastně, co všechno děláte, tak abych opravdu věděl, co je čistě řekl nějaké zpravodajství a něco, nějaké analýzy, nějaký problém. Můžu dělat takový. Tak my v současné době ten server podle mě teda vypadá úplně klasicky jako každý jiný server zpravodajský. My jsme si třeba příklad teď po nějakém redesignu, který proběh po tom, co nám náš server byl několikrát napadený, vyřazený, tak jsme pak udělali, myslím, že to bylo na začátku minulého roku právě v souvislosti s kauzou Canva a dalšíma, který tam probíhali, tak ten server byl vyřazený, několikrát napadený, my jsme to celý předělali. Ten design, brali jsme si příklad přesně z těchto serverů, co jste říkal.
i dnes i třeba konzultovali jsme to a v současné chvíli mám pocit, že máme strukturu naprosto shodnou jako každý jiný zpravodajský server. Zprávy domácí, zahraničí, publicistika, rozdělená na komentáře, analýzy, nějaká titulka, kde jsou ty nejdůležitější zprávy. Pokud se týká obsahu, tak primárně obsah je zaměřený samozřejmě na Romy, ale nejen. Máme tam i zprávy týkající se obecně lidských práv. Takže a dalších menšin. A to možná bude ten problém. Tak jestli, teď nevím, jestli to myslíte jako strukturou nebo obsahově. Ano, možná to je tím, že děláme jako nevládci, která se zabývá lidskými právy, tak už to takový, že asi máme to jiný pohled než zbytek lidí. Takže já si nebudu opravdu specificky. Tak pořád jenom se snažíme dobrat tomu, v čem to vlastně věcí. Jestli bychom tam třeba neměli v té lidskoprávní oblasti mít víc práv. Ano, možná je to v tuhle chvíli vlastně nejlepší, pak na to sednou, protože má například vám prostě do obrázku. Jo, to by bylo skvělý, tak jo? Můžeme se domluvit? Máme, že Romeo, náš Romeo. Jinak ještě dodám k tomu, prosím vás, ten server, my to máme napsáno zpravodajsky, no, jako protože prostě jde o předávání zpráv. V těch původních plánů se dopouštíme asi 2 lidi plus externisti. Hlavně já, pak občas někdo další z Romy a potom externisti. To je všechno. To ostatní je buď zpracovaný, buď převzatý z četky, nebo zpracovaný na základě toho, co dodávají média sama, co dodávají občanská sdružení a podobně. Jo, takže kdybychom to spočítali, tak nastálo dělat tenhle ten server Zdeněk. Já mu pomáhám a občas někdo z redakce v úvozovkách, to znamená z lidí, kteří dělají jiné projekty, udělá službu. To znamená, nahází tam články z četky a tak, aby Zdeněk mohl dělat jinou práci než taky. A já taky. Takže to je asi tak všech celá redakce. Jo. Já nevím, kolik má i dnes lidí, Patrikovi si 80, nebo kolik po celé republice. Ještě jednou? Kolik má i dnes redaktorů? 60, 70. A taky nějak, jo, prostě 80. Takže strašně moc externistů a plus redaktoři Mladý fronty, takže Ono, když se pak podíváte na ty zpravodajský servery. to bude, už se vás jenom zeptat, kde pracujete? Já jsem hledal na Amnesty. Ještě jednou? Amnesty International. Tak vy máte prachy. Klára Kalivová, prostě. Mě tady na tom baví i na té mojí přednášce, že se vlastně vůbec neřeší ten obsah, ale to, jak to vypadá. Já jsem z toho trochu smutná. Teď nemyslím nic jakoby na tebe, ale jakoby, že my jakoby přednášející, a cítím to i od vás, že jsme se sem přišli se dozvědět něco od účastníků a i vlastně ten koncept byl takovej, aby se účastníci aktivně zapojili a moje taková potřeba, když jsem sem přicházela, byla najít tady někoho, kdo přijde s něčím a fakt nám helfne a mám pocit, že se to vůbec jako nenaplnilo a nevím vlastně, co s tím a nevím vlastně, čeho je to obraz, jestli je to obraz mých nenaplněných potřeb anebo toho světa, který se zabývá tím, jak co vypadá a online funguje, ale dokud to nevidíme, tak, nebo takhle, ale když nám zmizí ta forma, tak vlastně nás ten obsah zase tak nerozrušuje. Teď vidím, jako, že když jsem viděla tvoji prezentaci, tak tam vlastně byly tam nějaké obrázky, ke kterým je možné se vztahovat a je strašně důležitý to, co dělá Romea, protože přibližuje ty obrázky a audio lidem, aby si uvědomili, jak vlastně rasismus vypadá v terénu, ale bez těchto obrázků a bez audia je to neuvěřitelný, to, co my sdělujeme. Jo? Já když budu interpretovat svoje zážitky ze soudní síně, tak mi to vlastně nikdo nebude věřit, protože u toho nebyl. A je to vlastně absolutní absence představivosti auditoria, si představit ten reálný rasismus v terénu a proto si myslím, že Romea dělá strašně moc pro to, aby se ten rasismus zpřítomnil pro diváctvo, ale sama cítím, jak pro mě osobně je strašně frustrující vidět to, že když to nebude zpřítomnění, tak by to pro veřejnost neexistovalo.
A strašně si vzpomínám na film, který byl na jednom světě, který se jmenuje Seeing is Believing, který byl právě o online, nebo o tehdách jako tenkrát jako nový aktivismus, byl aktivismus s videokamerou a jeden z těch členů, nebo jeden z těch snímaných v tom filmu byl třeba Ondřej Cako, myslím, nebo nevím, jestli tam byl, nebo k tomu jenom mluvil. A sama jsem jako i prošla tímhletím, jakože jsme všechno jako točili na ty videa, teď tady máme ty nový média, ale vlastně v terénu se pro ty lidi vůbec nic nemění. Jo, jakoby pro ty dotčený, pro ty zmlácený, pro ty uražený se vlastně vůbec nic nemění. Tak jsem jenom chtěla sdílet svou frustraci. Jinak souhlasím s tím, že se pro ty lidi dole nic nemění, hned vám dám slovo, ale malinko bych nesouhlasil, ono v těch médiích záleží bohužel i na té formě. A já jsem teda váš příspěvek pochopil malinko jinak. A sice tak, že by bylo lepší, aby to, co děláme, bylo viditelnější a zřetelnější pro lidi, kteří by se k tomu chtěli rádi dostat, ale protože podle někoho je to chaotičtější dělání, tak se k tomu dostanou těm informacím, těm analýzám a tak dále. Takhle jsem to pochopil jsem to správně. Protože možná to asi fakt není jako o tom vzhledu, ale jako o tom, jak ty informace přes internet poskytují, protože i co jsem viděl v nějakých posledních pár studií právě na komunikaci nějakých témat médií, tak online, takže spíš, že vlastně ten člověk ani nemá jako čas věnovat tomu nějakému dlouhému extra i analytickému článku na tom internetu. Že pro většinu lidí asi to internetové zpravodajství je v takových chvíli jako nějak to prolítnout, získat si nějaké jako základní informace o tom, co se kde stalo, než jako sedět dlouho u počítače a studovat se nějaký i třeba jako super analytické články. No, to vyprávíte o tom přesně, jak to ty lidi čtou, že čtou dneska jenom titulky už na tom internetu pomalu a jdou hned si pak do diskuze a nadávat, ani ty si přečetli ani ten úvodní odstavec. A to je přesně, co my se chceme ptát tady a možná se dozvědět i od vás, co s tím teda dělá. Když to takhle funguje teď teda. Když dáme titulek a k tomu 10 řádků, tak si to redaktor rozhlasové a televizní vysílání ani nevšimne, protože tam se vyjde jenom tvrzení, že televize Nova opět provedla, nebo Prima, nebo Česká televize opět provedla něco špatného. A co? A to je všechno. Když to nezanalizujete nějakým způsobem, aby bylo poznat vlastně, o co tam skutečně jde, aby tam byla nějaká návaznost, nějaká souvislost s dřívějším děním. A už máte, že ten článek další nebo i dlouhý, no ale bez toho to nejde. Takže my tak trošku jakoby riskujeme, že to přečte méně lidí, ale zároveň se snažíme tomu dát takovou formu, aby to ten dotyčný mohl takhle vzít jako celek a předat to tady, prostě říct, hele, a je to takhle. A teďko to nějakým způsobem skřížit určitě jde, já teda osobně nevím jak, jo, přestože jsem se novinářem zabýval, nevím, asi 13 let, od 90. roku, myslím přímo jako v mainstreamových médiích. Ale takže já nevím, ale třeba to možný je, jo, třeba existuje nějaká nová, nějaký moderní novinářský přístup, nevím, to bych se rád dozvěděl i od vás. Pokud je to nějaký novinář. Ono tady, myslím, ten minulý blok byl dole jakoby workshop na datovou žurnalistiku, právě jakoby možnosti vizualizace dát, zpracování dát a jejich publikace. Já jsem teda nebyl zrovna na tom, takže, ale je to tady nějaký jakoby jeden z přístupů, který vlastně vychází z toho, že je dostupný daleko více dát a je možnost se nějakým způsobem vizualizovat tak, aby byly prostě člověku pochopitelnější. A k tomu, když se bavíme o tom, právě jakoby, jak věci fungují na tom internetu, je to tak, jako lidi jsou lidí číst, lidi už jsou i lidí koukat na delší videa než 2 minuty. Co tam funguje samozřejmě nejvíc, jsou nějaké obrázky, jako je to na tom, že na to se nejvíc klikne. Jakoby třeba Facebook, že on nabírá ten hedgering, to znamená, že víc se to bude zobrazovat a podobně. A teď otázka samozřejmě jako nejde, podle mě teda, jako nejde samozřejmě tomuhle trendu se úplně nějak podvolit, prostě rezignovat na to, že lidi prostě nebudou číst a jít jenom obrázkama na ně, ale zároveň jakoby jsou jakoby možnosti, jak některé, já teď nevím, jestli jsem to třeba četl, myslím, že to bylo asi na Romé, nějaký jakoby výzkum Evropské unie o tom, jaký je počet, já nevím, napadených třeba migrantů, cizinců a podobně. A teď, když ono je to v těch odstavcích napsané s těma číslama, to fakt neříkám, že se to na Romé, tak jako je to těžké to přečíst a udělat se z toho nějaký jasnější obrázek. Když se to převede do nějaký ty infografiky, to je prostě fakt je to obrázek, kde ty
data jsou prostě obrázkem, převedená do nějaké vizualizace, tak je to něco, co já jako čtenář nad tím strávím méně času, protože se pod tím jako okamžitě dovedu vizuálně něco představit. A je pro mě daleko jednodušší to sdílet, poslat to někomu dál, než jakoby ten článek. No. Tak jakože jedny z nějakých forem. Tak prosím. Já asi rychlou poznámku k tomu, že právě teďka zaujalo jako české médium, a nevím, jestli to byly i dnes, nebo někdo, kdo právě přišel s tím, že a vlastně tyhle ty dva druhy zpráv od sebe oddělit, takový to, jako co člověk projede rychle, něco jenom kde se stalo, takový, když má čas. A zvlášť vyčlenit nějaký dlouhý články, který předtím měli normální zpravodajství, ale to bylo takový analytický, nějaký studie, něco, ale dají to prostě už, aby ty lidi věděli, že budou chtít vědět víc o tom, tak vlastně si budou na ten článek, který je vedle, ale tam si můžou stávat nějakou cenu, protože tam vlastně studie toho problému. Což mi přišlo to super číst. Já teda nechci rozporovat vizualizaci dat, ale my už jsme se o tom bavili. Já bych na to byla jako hodně háklivá, obzvlášť teda pokud by se mělo týkat jakoby kriminalistických dat nebo dat o incidentech z nenávisti, tak je to strašně nebezpečný, protože my třeba sbíráme data jako organizace a k těm datům je třeba interpretace. A když se hodí jenom do sloupku třeba na sbíraný naše data za loňský rok, tak tam uvidíte strašné množství antisemitských útoků. Jenom proto, že židovská obec v Čechách má vlastní sběračku dat a mají na to prostě člověka, který se celý rok věnuje tím, že sbírá antisemitské incidenty. A když vedle toho dám incidenty směřované vůči romské populaci, tak jich bude sice víc, ale ne zas až o tolik. Bude to vypadat, že v Čechách je antisemitismus velkým problémem a nikdo už se nedostane k té informaci, že ty antisemitské útoky jsou třeba jenom útoky na majetek nebo verbální útoky a že ty útoky na tu romskou populaci jsou ve většině případů fyzické útoky. Jo. To znamená, že ano, ty data k těm lidem nějak dostat, ale opravdu potom, aby jsme si jakoby v tomhle tom nenaběhli. Že prostě budeme jako míchat jabka s hruškama a tak. Já jenom strašně se omlouvám, jenom chci znovu přečíst tu otázku, na kterou bychom si teď měli odpovědět. My jsme neuhýbali stranou. Aby si ta debata, protože jsme tak jako trošku předmáli, posunula se, ale souvisí s tím způsobem, jak postupovat dál. Samozřejmě těch způsobů je asi víc, nejenom to mediální zobrazování, které bylo nastoleno, ale třeba, mě napadá jiná spolupráce v rámci občanské společnosti s lidmi, kteří jsou v občanských sdruženích. Jak jiná? Chcete někdo z občanského sdružení lidskoprávního nebo podobné? Nejste. Já jsem v organizaci pomoci uprchlíků. Kdybyste se představila těm? A jako, já mám takový nějaký jiný pohled na to, protože už jsem cizinka a 20 let žiju jako v České republice a pracuji v organizaci pro pomoc uprchlíkům 18 let, to znamená s tím problémem migrantů a takhle se potkáváme. Tak my jsme se nakonec rozhodli dělat prevenci. A učit děti ve škole, jak číst jako informaci o migrantů a Romů. Jako prostě, pokud naučíme ty děti, tak v dospělosti asi budou umět číst jako, a vidět, jako, co je pravdivé, co nepravdivé a takhle. A ty dospělí, já nevím, jako, asi nikam neposuneme dál, jako ty, kteří mají zakořeněné myšlenky o rasismu a xenofobii a vůbec postoju k menšinám. A vaše, to, co vy děláte, samozřejmě mně se to líbí a myslím, že informace musí být jako širší, protože ty úzký, jako titulkové informace o nějaké události se sami říkali jako v novinách jako, nebo v televizi povedou úplně jinou cestou. Když vy to řeknete správně v dalším jako textu, tak jako koho to zajímá, ten se to
A koho to nezajímá, jako ten si to přelí. Ale mluvili jsme o té spolupráci naší, že jo? A spolupráce jako... Když já přijdu k tobě a ty mi řekneš nějaký, a k tomu, tady mám tenhle ten případ, bylo by dobré se tím zabývat, nebo pojďme si na to sednout s dalšími lidmi z dalších sdružení, co proti tomu děláme. Nebo jak by se dalo to je postupovat? normální, jako spolupráce to funguje mezi těmi vládkami a tomu se nikdy nejsem bránil. No a teďko, jakým způsobem to dělat, že? Protože to samo z toho nevyvěrá. Kdyby tomu tak bylo, tak já už bych se s tím setkal nebo Zdeněk, nebo... Tak jako pokud se díváme z pozice nevládky, tak jako někdo na to musí mít projekt, aby se tím zabýval. A nebo se zabývat ve volném čase. Jako jiná možnost neexistuje. Já si myslím, že to je pro mě, když se přišli na ten text, je docela zásadní věc, že to není o tom možná, jak se stavět k informacím o nových médiích nebo vůbec nějakým tématům, ale že jako zásadní ta poslední věta televize se neumluvila. Že to je pro mě jako i třeba člověka, který nemá televizi, ale když to pak sleduju z toho svého okolí mezi lidmi, tak oni dostanou šílenou masáž o tom, co se někde stalo. Pak někde možná proběhne něco, jako že to bylo vymyšlené, ale tím to končí, že oni vlastně jsou zmasírovaní nějakým problémem, že to udělá nějaký nebo někdo, ale už jim nikdo zpátky nevysvětlí, že to prostě byl omyl, že takhle se to neděje, že jako oni se zmínili. Že to si myslím, že je ten hlavní problém v hodně věcech. Že opravdu jako už se neřekne, bylo to vymyšlené, a už tam zůstane v těch hlavách, on udělal tohleto. A když se bavíte s tím člověkem za půl roku a on to řekne, ale co přece udělal ten Břeclav. A už jim nikdo neřekl, že to bylo v té Břeclavě vymyšlené. To si myslím, že je docela velký problém. Jo? Hlavně ty servery musí být tak zajímavý, aby ty lidi četli. Ten, kdo nechce číst. Když napadá, jak moc napadá, jak moc je možná nějaká spolupráce s mainstreamovými médiami, protože si myslím, že vždycky je lepší spolupracovat, než jít proti. Tak jako jak třeba, když jsme třeba našli něco takového, jako když se dnes obrátil na vás, máme nějaké informace, můžete nám třeba pověřit, že se k tomu vyjádřit. Když si budovat takovou pozici, že byste jako byli ty hlavní informátoři, byli ty problematice. My dnes nemůžeme spolupracovat, ten je Banga, asi to nejde. Ne, my se přesně o tohle snažíme. No. My jsme Franči, který teď popisoval vlastně takový ty případy, kde ty média nějakým způsobem kritizujeme a je to už v té fázi, kdy oni něco zveřejnějí a my k tomu zveřejňujeme nějaký trošku jiný pohled nebo opak. Ale samozřejmě my kromě toho s těma médiama spolupracujeme a snažíme se přesně o to, co jste říkala. Aby oni se na nás obrátili ještě předtím, než chtějí nějaký téma zpracovat. Jo. Děje se to v poslední době víckrát. To pak mám za to. Příklad Česká pozice teď připravuje něco, obrátili se na nás. Budeme s nimi na něčem spolupracovat, uvidíme. Zároveň už jsme to dělali, ale úplně se nám to nedaří. Dělali jsme kulaté stoly, kam jsme zvali ty novináře, aby jsme se o tom s nima bavili. Přišli tam novináři, kteří vlastně o tom píšou dobře. Jo, přišel tam Jindřich Šídlo, tak jsme si tam jako tak popovídali, jako, že to je blbý a proč to ty média vlastně dělají, protože ono to má všechno samozřejmě souvislost s tím, jak ty tištěný média třeba jsou pod tlakem, v současné době jdou ty náklady a tak dále, takže ono to všechno souvisí se vším a i letos vlastně se chystáme nějakým způsobem spolupracovat s novinářima a přesně tady je ten prostor, kde hledáme to, jak s nimi spolupracovat. Je cesta kulatý stoly, když tam nechodí, nechtějí chodit, protože nám přijde někdy, že ty novináři se tváří, že všechno vědí, všechno znají a že nepotřebují od nikoho rady. Jo? I když jsou tady takovýhle excesy, které se staly. A jak ty novináře k té spolupráci přitáhnout? Ty novináře z těch médií, kteří o tom píšou špatně. Nevím, jestli je možný spolupracovat s parlamentníma listama, protože to asi není možný, ale zkusit třeba přitáhnout i ten Blesk do té spolupráce, protože prostě Blesk je nejčtenější médium. Prostě má největší náklad a asi je nutný s nima mluvit. Ale jak je k tomu stolu dostat? Když pan Šafr řekne, že syndikát novinářů ho vůbec nezajímá, co o něm píšou a
proč ho kritizují a tak dále, a že mě přece píšou úplně v pohodě o těch Romech. Jo, ale pak si přečtete ty věci. Ale bohužel máme asi málo času a měli bychom... Jenom ještě jednu věc, Patriku, a samozřejmě to předtím byl vtípek, s Patrikem spolupracujeme. My jsme spolupracovali na těch parlamentních listech. Tak musím zareagovat na nás tím myslím i dnes samozřejmě. Protože krom toho, že spolupracuji s Romeo, tak můj kmenový deník je právě i dnes. A to tady nezaznělo, aby mě to štve. Protože my jsme loni samozřejmě Romeu jak citovali, tak poutali zejména články, které jsem napsal já sám. tak jsme prodávali na obou těch serverech a to nebylo kvůli tomu, že jsem to napsal já samozřejmě, ale protože jsme chtěli podpořit Romeu. Respektive my jako iDnes, když máme ty informace z Romei a vyměňujeme si je mezi sebou, já teda ty jsem byl nějakou dobu pryč a neměl jsem moc času fungovat, ale třeba loňský rok si myslím, že se nám poměrně dobře dařilo v tomhle směru. Takže Romea sice fakt na iDnes nadává, ale já myslím, že se snažíme fakt jako dělat všechno pro to, aby jsme ty zprávy vyvažovali a k tomu používáme i Romeu. Tohle by se mělo dít jakoby i v těch ostatních médiích, že my jsme těm médiím dali strašně na zadek těma parlamentníma listama, protože spoustu těch médií zjistilo, že ten monitor opravdu nemá ani hlavu, ani patu, když není ověřený a pravidlo druhého ověřování už dneska neplatí. Ale myslím, že třeba my jsme jako dnes jsme udělali spoustu změn po parlamentních listech a jedna z nich je i to, že víc jakoby se snažíme o těch věcech mluvit a hledáme ten názor té druhé strany, což je velmi často Romeo. Jo, určitě je to naprostá pravda, že s dnes, jakoby ta naše spolupráce, ale díky tobě je to samozřejmě, díky tomu jednomu člověku, který tam je, tak ta spolupráce je úplně jiná než s jinýma médii. A my teď v současné chvíli a po tom roce 2012 na iDnes, jako na zpravodajský server, nenadáváme tak. Nám, co se nelíbí, současný... Když to teď vstupí vlastně. No, ale podívej se. Podívej se, jaký je to téma. To je horší, někde v nenávistný texty, který redakce poutá na hlavní straně, už jim tak čtenost. Plynule přicházíme do druhé otázky, a to jsou ty blogy, sociální sítě a tak dále. A to jsem chtěl říct, mě nechal dopovědět, že nenadáváme na to zpravodajství. Ale v současné chvíli mně přijde úplně děsivá situace na blozích iDnes. Zvlášť po, řekněme, nějakých těch posledních 2 měsíce, kdy asi nemáš čas se tomu tak věnovat. A převzal to tam někdo asi jiný. No a vy píšete ty blogy? To jsou blogy, které si zřizují lidi. Já vím, ale jestli vy máte nějaký takové... My máme každý individuální blogy. Já tam mám třeba blog, jsem tam velmi nenáviděný. A když teda můžu pomalu přejít k tomu, tak já velmi často píšu šéfovi blogů, že se mi nelíbí nějaký blogy, který na tom serveru vyšly a z jakého důvodu jsou tam dál aktivní. A musím říct, že asi v jednom případě se mi podařilo, že ten blog byl stažený asi po 3 dnech, kdy už stejně ten blog nemá žádnou čtenost, protože je někde vzadu a stejně ten první den tam visí ten nenávistný článek a nikdo si toho asi nevšímá, nebo v tom množství těch blogů není v těch personálních silách nějak ten blog zastavit. Co ale se dělo poslední 2 měsíce, což je ještě horší, je, že jo, ty blogy se tam nějak stosujou, ale vždycky ještě pak redakce vybere, nebo ten administrátor vybere 3 blogy, které poutají na titulce iDnesu a opravdu musím říct, že teď se tam v tomhletom poutání objevily nenávistné články proti chudým lidem. To byl pan Polanecký a myslím, že pan Pipek, blog proti romský blog, který přímo administrátor toho blogu poutal jako vlajkovou loď těch blogů. Takže to je to hrozný, co se tam teď je a to, co tak kritizujeme teď na to. Tak, jestli bychom mohli za kolíčko dál. Taky.
Tady jsme opravdu nepřišli na nic, jak se k tomu postavit. Samozřejmě ty klasické metody, o těch jsme už hovořili, ale co dál, jo? Jestli jako vymyslet nějaký věr a posílat na iDnes třeba, jmenovitě na Patrika Vangu, tak to nevím, jo. Ale co s tím? No, jsme zase těch politiků, který chápeme tak, jakože jejich chování je do určité míry normotvorné v tom slova smyslu. Když si to může dovolit on, proč bych si to nemohl dovolit já? Jo, to si většina lidí, nebo někteří lidi si to řeknou. A ti politici vlastně jakoby zase umožňují jak těm novinářům, tak těm diskutujícím napříč internetem posouvat tu hranici dál směrem k tomu horšímu. No, ta hranice, já nevím, jak by se ta hranice dala nazvat, prostě společenské přijatelnosti, se posouvá směrem k tomu, co jsme ještě nedávno pokládali za horší. No, prostě s tímhletím špatným směrem. A co s tím? Zatím děláme jediné, že na to buď přímo upozorňujeme, kritizujeme, nebo píšeme těm redakcím, když jde například o to, že použili hloupou fotku k článku, to znamená třeba fotku Roma, o kterém si čtenář mohl myslet, že provedl to, co se píše v článku, přitom to byl někdo jiný a podobně. Jo? A většina z těchto médií, ne všechna, to pak jako na naší inteligenci vymíní. Jo, jakoby, takže to je spíš taky dělaný nikoliv ze záměru, ale prostě, že to má nějakou fotku danou jako ilustrační foto a to používá ke všemu a nepřemýšlí nad tím ten dotyčný člověk, který to dělá. Jo? Nebo je uhodněný, má to hodně dneska ty novináři, je na ně obrovský tlak v redakci. Jo? Těch momentů, proč se tak je mnoho. Jo? Takže tohle to jsou příklady, ten Luděk Kvapel, starosta, že jo, normotvorný. Myslím, že tomu jenom krátce přeskočil. Prosím dál. Pachatelé rasistických zločinů, my jsme popisovali případ žářského útoku v Bíchorech, včetně soudu, tamhle zmocněnkyně postižených Klára Kalibová. Jenom tady k tomu to bylo hodně vtipný, protože my jsme použili ten Facebook jako součást vlastně naší obhajoby, ale zastupování těch poškozených. A tenhle ten kluk, jehož oba dva rodiče pracují v dětském domově, kde jsou Vojtěch Vyhnánek, jo? Vojtěch Vyhnánek, kde jsou samý jeden z pachatelů, kde jsou samý Romové, tak hodil svým sousedům, který znal, vyrůstal s nima, hrál si se jejich dětma do bytu zápalnou lahev. Ta naštěstí teda nechytla, nicméně... Pochodem. Ta naštěstí teda nechytla, protože tam byl někdo, kdo ji uhasil a zhůru naštěstí. A byl teda soud, se nám zastupovali poškozené a chlapec tam prostě defiloval jako ten, který mu dočasně přeskočilo, že vlastně vůbec nechtěl nic nikam házet, že v žádném případě není rasistou. A jeho facebookový profil teda včas zálohován, protože on se pak samozřejmě smazal, tak trošku poodkryl to, jaké hodnoty vlastně dlouhodobě vyznává. On se ovšem hájil tím, že to se mu tam nějak pouslo samo a že to je automatická aplikace a že on v žádném případě aktivně nic. Soud tomu naštěstí úplně neuvěřil, takže on byl odsouzen k 4 letům na tvrdo. Ale soud tomu neuvěřil mimo jiné, protože si mohla operovat s těmito diskuzemi. No ale naštěstí jako tam to... To svědčí o tom, že skutečně jsou na krajní pravicové scéně. Tam to částečně teda zachránila i policie, ale zazálohovala. Ale to, co na tomhle případě bylo zajímavé, bylo, že vlastně ten soud víc řešil to, že ti pachatelé jsou v podstatě notorický alkoholici, než to, že jsou to notorický rasisti. No, paní soudkyně se neustále vracela k tomu, že jim říkala, neměli byste pít, pak tohle vyvádíte a je to špatné. A potom tam byla zajímavá role těch poškozených, to trošku
odchyluju přednášku, ale tam se prostě řešilo u soudu, jestli, jak s pořádaným životem žijí, jestli platí popelnice a tak dále. To bylo jakoby obraz toho soudního řízení. Tak jestli přejdeme ještě k tomu poslednímu obrázku internetovému, internetového příkladu, ještě jeden tak. To je jenom ukázka běžný diskusí na uzavřených forech na Facebooku. To je jenom to. No tak a teďko, máte někdo představu, co by se dalo dělat s tím? Nemáme na mysli jenom Facebook a internet a blogy na iDnes, ale i co by se dalo dělat s posunem, nebo s tím, aby ten internet nenesl sebou ten negativní jev tak silně, jo? Aby neposouval tu hranici společenské přijatelnosti tímhletím způsobem prostě tak ostře, tak silně, dá se s tím něco dělat. Františku, co to tady ten nápis nahoře, to podchází jako odkud, z té části toho Facebooku? To nahrát do koncentráku a Korban Komínem. To je v té první citaci. Jako, já nejsem zkušený uživatel Facebooku, čili... Jo, to je z nějakého uzavřeného fora, už se to nepamatuju, protože jsme se myšleli milion. A to forum se tak jmenuje teda, no. Prosím? To je název toho fora teda. Ne, to je citace z toho prvního příspěvku. Jo. Když si přečteš ten první diskusní příspěvek, tak to je citace z něho, ten nadpis. Jo? Proto je to v uvozovkách. A jako mě všichni český koukám, to je čeští. No jako, co se s tím dá dělat, no, samozřejmě jako těch řešení zase tak... Jako já jsem mluvám, já jsem náraval spoluorganizátor a v současné době v agentuře pro sociální začleňování. A jedna z věcí je teda tohle vždycky, když na to člověk jakoby narazí, tak to dokumentovat. Vlastně to, co jako, člověk nikdy neví, co se to hodí. A další věc je, stalo se to řadě lidí, aktivistů během prezidentských voleb, že vlastně, když určitý počet lidí, a ten počet lidí není jakoby znám, že Facebook si to jakoby chrání, ale že určitý počet lidí nahlásí toho člověka, že třeba jeho profil je falešný, nebo že ten člověk sdílí informace, které odporují, prostě jsou v rozporu se zákonem, tak lze docílit toho, že tomu člověku třeba bude zavřený ten účet. Neříkám, že to je jakoby řešení všeho, ale je to prostě jedna z věcí, kdy se dá lidi mobilizovat k tomu, prostě když tohle vidíte, tak můžete dělat to, že když to zaflegujete, to můžete udělat na YouTube a někde, tak jakoby někde je to jakoby nahlášený a někdo se tím pravděpodobně bude zabývat. A může to vést k tomu, že ten účet je zavřený. Dost často, že čím víc teďka nějaké zpravodajské servery přichází na to, že se komentuje skrz Facebook, to znamená, je to snaha trošku docílit toho, že lidi komentují po vlastní identitou, tak samozřejmě spousta těch lidí si vytvoří falešný profil na Facebooku a jde tam takhle. A prostě to je jasné porušení prostě licence, dohody s Facebookem a je možné, pokud lidi si prostě navyknou, že v těch diskuzích, když je tam někdo falešný, tak ho nahlásí, tohle je falešný profil a prostě těm lidem to jako aspoň trošku jako stěžovat. Neříkám, že by se to mělo stát takovou jako rutinou při čtení třeba komentářů a takhle, ale jako myslet na to, že je to jedno kliknutí na to jako zaflegování toho člověka, že to je falešný profil nebo že jakoby porušuje něco, jako už zákon nebo nějaké pravidla, tak se může docílit, že to něčemu bude zavřený. U Facebooku tahle možnost je, to třeba jak jsme mluvili, ale u jiných možností, u blogů, tentokrát nechám to už probrali, ale u jiných blogů, jo, tam, nebo u webových stránek, já jsem si nedávno pořídil webovou stránku a tam se můžu dát co chci, že jo. Tak se taky to dělá. Já bych to měl zveřejňoval normálně, zveřejňovat a nutit majoritní nebo nutit velký média, aby na to prostě upozorňovali. Jako dokud na to bude odpovídat při účtě, když to bude zveřejňovat malá Romea, tak to bude vědět strašně malé množství lidí. Takže já bych tady doporučil se obrátit na šéfa tady pána, na Martina Šimáčka, o tom mluví v televizi, tam bude mít radost. A hlavně zveřejňovat. Co s tím chceš jiného dělat, když si přišliš takovouhle rasistickou, jak se řekne slušně, ošklivou věc, tak tohle prostě, dokud nezveřejníš nějakým jako patřičným komentářem a nezveřejní to velký médium, tak prostě ty lidi to stejně nebude zajímat. Jo? Jako, dneska jsme na tom tak, že já doteďka poslouchám, že pokladník okrad cigánskou stranu, romskou stranu v Ústí nad Labem, i když jsme prostě xkrát vyvrátili, že to není pravda. Jo? Jako,
Tam prostě musí zapracovat velký média, ne malý, hotovo. Já si myslím přesně to, že jedna věc je Facebook a je otázka opravdu, kolik lidí si tohle vlastně ve finále přečte. Je teda o hodně víc vadí opravdu, když se nějaký článek z toho blogu objeví někde na té titulce, a nebo mi vadí i ta diskuze pod tím článkem. A tady třeba, když se tam měřím konkrétně na ty diskuze, tak tady si myslím, že je opravdu odpovědnost na provozovateli toho webu. Žádný kodexy diskutérů, žádný diskuze pod vlastním jménem prostě nepomáhají. Zkoušeli to novinky.cz. Ale to je pravda, my máme takový Nebudu mluvit, prosím tě, potom zostaneš sama, nebo já se na něj vrhnu, neboj se, dostaneš. Novinky.cz udělali to, že zavedli neanonymní diskuze, to znamená, kdo tam chce diskutovat, musí se zaregistrovat, oni mu pošlou domů na jeho adresu dopis, kde je kód a teprve potom může začít diskutovat. Když se podíváte na ty diskuze na novinkách, tak stejně jsou tam ty příspěvky takový, jaký jsou. Patrik Manga chtěl říct to, že oni změnili systém diskuzí, počkej, já to řeknu, změnili systém diskuzí a z 10 000 příspěvků denně mají teď 5 000 příspěvků, možná 2, nevím přesně kolik. Prostě se jim snížil ten počet příspěvků, ale stejně ty diskuze pod článkama, který píšou o Romech, jsou na zraci. Tady pomůže jenom to, když prostě bude ten server, ten správce tvrdě mazat všechny takovýhle příspěvky, přesně jako to dělají v zahraničí. Romy, homosexuály a další prostě menšiny nebo další nějakou jakoukoliv jinakost. To může být chudý člověk, jo, to socka, že jo, socka, jak se říká, a už jsme u určitého způsobu pohrdání někým. A prostě tahle nálada v tomhletom slova smyslu špatná narůstá. Stačí to, že budeme spolupracovat intenzivněji s redakcí z novinářů, že budeme intenzivněji kritizovat, že budeme probouzet občanskou společnost proti demonstracím a proti náckům například. Nebo že budeme spolupracovat s odborníky, aby to dali do toho kontextu dnešního chápání, že? Protože veřejnost, na co nedal razítko nějaký odborník, tak vlastně se jí to nezdá jako věrohodný, přestože jiný odborník má úplně obrácený názor. Ale prostě co s tím, jakým způsobem posouvat, nebo zastavit nárůst negativního přístupu v tomto slova smyslu. To znamená, jakým způsobem zastavit tu posun té občanské společnosti, za hranici té společenské přijatelnosti. No, my tady vedeme diskuzi jako dvě nevládky naproti sobě. A to je podle mě ten odraz toho, proč my to dědíme. My prostě jako, my jenom tady jsme nastavili zrcadlo, čili že reflektovali to, že my a děláme, co děláme, tak se nedovoláme. Protože prostě narazíme dřív nebo později na to šéfredaktora, který řekne, není poptávka potom, aby se ta či ona forma rasismu likvidovala z našich webových stránek. A je to vina nás všech, respektive těch, kteří prostě neoznamují ty rasistické projevy. Řekněte, já to nechci slyšet nahlas, jo, ale řekněte si pro sebe, kolik rasistických postů jste za posledních 14 dní nahlásili a kolik jste jich skutečně přečetli. Žádnej, nebo málo, protože si prostě řekli, to nemá smysl, nebo udělá to za mě někdo jiný, udělá to za mě Romea, přečtu si to na Romé, zeptáme se aktivisty. Jo? A v podstatě ze mě tady mluví jako velká frustrace, ale je to o tom. Už jsem unavená z toho, že jsme se vybudovali profesionální v uvozovkách nevládky aktivistického typu, ať je to Tolerance, ať je to Romea, ať je to Injusticia, který prostě, jako by se na ně hází ta zodpovědnost, dělejte něco s rasismem. Pokud jako nezačne masa dělat něco s rasismem, tak my budeme hoře... My budeme... V úvozovkách masa, jak říkáš, to začalo dělat. Já se snažím jako tady všechny pozuráže, tady se trochu jako zamysleli nad tím, odkud jako pramení ta moje frustrace. Já nevím, já si myslím, že je to jeden z impulzů, jo? Že když se budu ptát, co budeme dělat, já vám řeknu, co dělám já. Jo?
A já prostě zastupuju lidi, který někdo zmlátil. Protože předtím o nich 3 měsíce říkal, že jsou špinaví a že si zaslouží, aby je někdo zmlátil a pak jde a někdo je zmlátí. A to znamená, že vy nemusíte zastupovat už ty lidi, to už někdo jiný dělá, ale můžete jako ovlivnit ten prostor, aby v podstatě ta celospolečenská atmosféra se nezhoršovala. A já jsem si v roce 2008 na demonstraci v Litvínově v Janově, kde neonacisty vítali lidi z Litvínova potleskem, říká, že to je maximum, co snesu a že víc už nesnesu. O 3 roky později to bylo ještě daleko horší, Šluknovsko-Nový Bor, a zhoršuje se to. A pokud jako teďka hnedka, už je pozdě, pokud hnedka teďka se nezačneme psát a nezačnete vypsat redaktorům, nezačnete mazat ty věci z toho Facebooku, tak už bude pozdě. Takže všichni vytáhne mobily a jdeme psát. A kdo ne... A myslím, že jako člověk měl zaměření, který se jako věnuje docela, když to řeknu, jako extrémnímu aktivismu, vlastně jako tím množstvím času a to, že už to není jako normální nediskusté šílenství. A přijde jako tím, že jsem schopný vydržet hodně, ale když jako 5krát pošlu v Facebooku skopírovaných x desítek komentářů pod tou fotkou, která zní něco předtím, jako ten slide, co tam byl předtím, oni mě to pošlu 10krát zpátky, že to je v pořádku, že tam jako nic špatného není. Tak jako já to jsem schopný zkusnout, ale myslím si, že normální člověk, který jako z té masy, a když by toto udělal, tak jeho to otráví po té první odpovědi, protože furt jako hledat ty argumenty a odpovídat ten doklad, proč by to měli z toho smazat. Tak si myslím, že jako normální běžný člověk prostě tohle nevydrží. A není problém teda v tom, že my tady mluvíme o těch médiích. Ty média tady nejsou. Tady mluvíme o tom Facebooku a nikdo z toho Facebooku tady není. My se, jako já, co se teď za poslední 3 roky snažíme, a 3 roky se tady snažíme k těm médiím probojovat. A vlastně vždycky přijdeme na nějakou diskuzi, která má být o těch médiích, a tam je teda jeden ten novinář možná, který, a jak jsem to říkal, píše o těch tomu dobře třeba. Nám se nedaří prostě dostat k tomu stolu vůbec, teda, aby se s námi o tom bavili. To je ten základní problém. Že si musíme říkat teda šéfové Facebooku nebo ty novináři. Takže se musíme scházet my, já se omlouvám a už to bohužel musíme skončit. Když se nescházejí novináři, musíme se scházet my a nějak něco s tím se snažit dělat sami. Doufám, že příště přijdete znova, nebo že se na nás nějakým způsobem jiným navážete a buď nám pomůžete, nebo my pomůžeme vám, nebo začneme dělat něco společně. Teď bych poprosil ještě naši kolegyni Janu Baudyšovou, jestli by udělala takové krátké shrnutí. A já vás možná poprosím, už stejně, kdo ještě máte sílu, v 5 hodin právě večer, že bychom si tak nějak sešli. A dál ještě jednou 5 hodin nahoře, já nevím, za půl hodiny asi. Jenom se jak sejda právě v nějakém jenom velice krátkém shrnutí s tím různým. Jan by tam ještě jednou udělal to té shrnutí, co tady v těch 5 hodin. Už ho můžu teďka tady a tam potom taky. A jenom aby jsme měli představu, že člověk nebyl na všech těch, tak zhruba jenom o čem se tam bylo. Tak prosím ještě jednou shrnutí. První otázka byla, že na tu stranu rozčlenění prostě, že článek průběh, což asi nebylo úplně odpověď na ty otázky, které se neměly řešit. Další, jedním z těch prvních věcí, to byla ta viditelnost. Říkala kolegyně, že vlastně média ukazují zprávy, informují, ale zase v terénu se pro lidi nic vlastně nezmění. Mezi vrstva, o tom mluvíme, ale vlastně tam je to vidět, že nevěděli zpátky k těm lidem, kterým se teda něco stane. Tak, další je ten datový přístup médií. Vizualizace vlastně jakoby správně byla snaha, aby vlastně média v tom obrovském informačním bloku se snažili předat informace nějakým způsobem ne bezkrátce a zjednodušeně, ale tak, aby je zaujali v tom hlavním obsahu, podívat se na obrázek, stejně už mám informace, co vlastně se děje v článku, jestli si třeba přečíst. Tak, pak padlo to vlastně, což s tím trošku souvisí, rozčlenění podle kariérky, vlastně nemáme čas až tak velký úřad či zlové textové analýzy, takže vlastně
větší média, tak bylo zajímavé, že ona se informovat, co se děje. Děkuju a děkuju vám, že jste přišli. Pokud se někdo budete chtít nás obrátit, na naši webu, nebo můžete napsat František.kostlán,